Jeff decided not to stop. Pojď mi to podřet. Usmívej se, prosím tě, usmívej se. Ukaž, jak se smál? Dobrý, v pohodě. Já mám nějaké šloupky, jo, tak můžete to udáhnout. Je tady zádu něco na vejch, třeba... Vechně do toho, na motoru trošku. Na motoru. Vyměň svíčky.
dobré. Motor tady je další. Karle, co pedály? Karle, pedály. Pedály. Jo. Je to nedotáčivý, opatrně na nájezdu do zatáček a na výjezdu zase předáčivý jako prase, takže si zasvědčíš pětě. Co si dotankuje, tam uděláš, pojď jedem. Jedem, jedem. Můžeme nechat to jít tam odsunout.
ale... Tohle závody jsou vyloženě vlastně amatérské závody a myslím si, že by nebylo dobré, kdyby se mezi nimi začali objevovat profesionální závodníci. Já momentálně jakoby, jsem se přišel podívat poprvé tady na ty závody a seznámit se s těmi lidmi trošku hlouběji a uvidíme, jak ta spolupráce bude pokračovat dál. Závodníci? Až jede. Už jede. Kam tě strkáš ty nohy, vole? Na první místo, jsme celkově první. Okolo, vole. Hovno. Mě nikdo nepředjel. Nikdo. Ty vole. Daj to on, přes ramena. Přes ramena. A ne. On si nejde ale trká? Jsi zapřel. Není zapla. Mačkni si ten. Zapli, chceš? No nic. Mačkni to. No, teď zapnu. Jo, takhle. No to vyprchá, jo. To vyprchá, já se to vidím, bere to hlavně fot na závodech. Tak druhou, ukáž. Ty vole, že to mám i napravý. No. Já nevím, odtak to uteklo. Pojďme krustu jít, jak to. Dobře, já jsem to dělal, že to bylo všechno v pořádku.
všechno na to, že tohle není důvod. Thank you.
zase mimo.
4 minuty navíc, vole, víš, co by si udělal miňas, vole, ježišmarja. Poslední zastávka. Kripotici, ale je to jedna hodina. Kyrlíko. Tak se dá, na kompozice, alespoň té páté slize by měla být stabilní, protože nejbližší to bude. Teď je to 50 000 a pořadí a tak to bude. Měli jsme páté slize, tady má. Teď. Jsi se 18 člověče, jel jako ďábel, 18. 18 a půl, nebo takovýhle, co tam bylo. Kecám, nevím přesně, ale mám určitě 18 a půl tam měl. Stejně rekord držíš. Maximálně, jsme se SMK jeli, se rozhýbáme před sezónou, před naší, což se povedlo a řekli jsme si, že když to vyhrajeme, jsme to vyhráli. Bylo na trati dneska něco nepříjemného, voda a tak dále, nebo voda, potom zase prostě slunko. No, ráno bylo oslizlo, v podstatě nám to moc nevadilo a v průběhu závodu dobře nebylo úplně ideální počasí, co se týče stupňů na pneumatiky, ale my jsme se pobavili a byl krásný závod bez problémů. Auto drželo od začátku až do konce, takže my jsme strašně spokojeni. Pan Michal Tuček, jednatel společnosti Mako. No a na počest této třetí divize slavnostní sdělka Masaryková druhá. Opět tedy naše krásné dívky. Dela Zuzka s tím, že všemu tam vedí ještě pan Michal Tuček, jednatel, bacha na to, pozor, je to drahocenost, jednatel a objemná, kvůli to má aspoň 3 litry, jednatel společnosti Macho. Takže máme to všechno a na počest této divize zazní opět slavnostní sdělka Masarykova okruhu.